Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! He's got plenty of pace for Borsky. And can he find the finish? Teď to chtělo přihrát Karlovi do běhu. Teď to chtělo o chviličku dřív. Heinz! Dobrý den. Kolotoč Ligy mistrů se znovu pootočil, což znamená, že jsme se opět vydali několik schodů do minus jedničky, usedli k mikrofonu a hlásíme, vítejte u nového dílu Fotbal Focus podcastu. Hlavní téma je tentokrát jasné, Slavia a remíza v Lize mistrů. Podíváme se ale taky na kauzu Patrik Šik a zimní přestup Tomáše Součka. A proto vítám Luďka Mádla ze Seznamu. Ahoj. Ahoj. Je tu taky Radek Šprňár z deníku Sport. Ahoj. A nechybí Pavel Jahoda z webu ct.sport.cz. Ahoj. A od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Před 14 dny jsme byli po domácí prohře 1-2 a dobrém výkonu s Barcelonou na adresu Slávie hodně pozitivní. Sešívaní ale na Camp Nou nyní uhráli remízu 0-0. Takže Luďku, je to v tvých očích nejcennější výsledek českého týmu v evropských pohárech za poslední léta? Teď to definoval těmi posledními slovy za poslední léta, protože ve federální éře samozřejmě jsme měli Slovan vyhrál pohár vítězů a byli tam i zástupci v semifinále evropských pohárů Dukla, Bohemka, Baník. Tak za poslední léta si myslím, že to je asi jeden z nejcennějších výsledků na hřištích soupeřů, teda každopádně. Tam třeba byly taky remízy bezgólové, jen si teď tak vybavuju na Bayernu Mnichov, Hřebíkova Sparta nebo na Chelsea Kotrbova Sparta. No ale zrovna tady s těmi zápasy, když to srovnám, já si myslím, že ještě snad možná cennější než ten výsledek je ten výkon, který tam Slavia předvedla, protože tohle prostě nebyla taková ta tradiční česká holomajzná, odkopávaná a slavisti tam podali sebevědomý výkon, takticky hodnotný, nebo jak to říct, sportovně hodnotný. Já si pamatuju, tehdy, když hráli ti Spartané na Chelsea, tak v anglickém tisku se objevovaly výkřiky, že tuším, je chytal Kudičíny, takže Kudičíny, aby si vzal dalekohled, aby nějakého Spartana viděl, že se vůbec nevyskytovali na útočné polovině, tak takhle Slavia, já říkám, na Nou Campu, na Nou Campu nehrála, hrála takovým způsobem, který si myslím, že musel být zajímavý pro fanoušky z celé Evropy a díky za to. Ono asi ovšem ještě vypovídá to, že Barcelona doma naposledy ztratila, řekněme, body někdy v únoru s Realem Madrid, což nebyly úplně body, jelikož to bylo v poháru, ale vypovídá to, nebo mluví to o tom, jak Barcelona je doma silná, že i v téhle době, kdy třeba ty výkony nejsou ideální a často se mluví o krizi, zejména venkovní, tak doma Barcelona dokázala vyhrávat, dokázala předvádět mnohem dominantnější výkony a přesto Slavia dokázala i na Camp Nou, kde je ten stadion dosti specifický, uhrát tak skvělý výsledek. Co jsem se ještě koukal do statistik, tak naposled v Lize mistrů na Camp Nou dokázal v základní skupině Ligy mistrů udržet tým nulu v roce 2012, což byla Benfica Lisabon, což zase vypovídá o tom, jak, což už tady Luděk řekl, jakým výkonem se Slavia prezentovala, tedy aktivním, a zároveň to vypovídá o tom, jaký počin to vlastně je v té, jako vlastně v měřítku nejen českém, ale i evropském. Kluci mě úplně mluví z duše, protože ten výsledek je samozřejmě hrozně hezký, ta nula je hrozně hezká, ale já to třeba takhle vůbec neberu. Pro mě je zásadní to, jakým způsobem se Slavia na tom hřišti a proti takhle silnému týmu prezentovala. Já jsem si užíval celý zápas a byla prostě radost koukat na takovýhle výkon českého týmu s českým realizačním týmem a to si myslím, že za ty poslední roky, kdy český fotbal prostě neměl úplně nějaký top výsledky na té klubové úrovni nebo i na té reprezentační, tak je to úplný balast prostě pro českýho fanouška tohle vidět a že prostě Slavia se Barceloně postavila jako rovnej proti rovnýmu a fakt jako bylo úžasný sledovat to pojetí, ten způsob hry, odvážný, sebevědomý a navíc podpořený prostě na mnoha postech těmi individuálními výkony, které fakt jako byly mimořádný a ještě co je super na té Slávy, že oni to prostě dovedou opakovat, no, že to není jako jenom jeden výstřel do tmy, ale že vlastně
4 zápasy u Lize mistrů a po každém tom zápase tak na Slávii prošla chvála. Chválili vlastně trenéři, soupeře a to je prostě strašně, strašně jako hezký a je to prostě strašně moc. No. Sítě oblétly takové ty obrázky s vysunutými jezdci apokalypsy. Myslíš, Radku, že Slavia ten svůj výkon proti prvnímu utkání s Katalánci dokázala ještě něčím povýšit? Mně se líbilo třeba na Jindřichovi Tepešovským, který vlastně po zápase říkal, že Slavia podala lepší výkon v Praze než v Barceloně. Neříkám, že mě to zaskočilo, mě spíš prostě se líbilo to, že jakým způsobem Jindřich Trpišovský přemýšlí, že dovede být i kritický vlastně. Já si dovedu představit plno jiných trenérů, který by prostě byli šťastný, že tam jejich tým uhrál bezgólovou remízu a Jindřich Trpišovský prostě viděl na tom výkonu Slávy nějaký mouchy. Takže to jenom prostě vypovídá o tom klubu, o celým realizačním týmu, jakým způsobem oni chtějí přistupovat k fotbalu, jakým způsobem jsou nároční na hráče a vůbec na výkon toho celého týmu a to pro mě je taková jako hodně důležitý moment po tom utkání, jak se k tomu jako Trpišovský postavil a co říkal vlastně do televize a potom vlastně na tiskové konferenci a myslím si, že to prostě hodně vypovídá o tom, proč Slávie je tam, kde je momentálně. Ono to vychází i z toho, jak ten zápas se vyvíjel. Když se podíváme do Edenu, tak tam byl rychlý gól, po kterém Slavia musela dotahovat a Barcelona se o tom jsme rozebírali 2 díly zpátky, jak ten zápas probíhá, tudíž asi ho není potřeba nějak do detailu rozebírat, ale já si myslím, že i ten výkon, proč nebyl tak atraktivní, jako byl v Edenu, nebylo tam ze strany Slavie tolik příležitostí, řekněme, nebyla ani jedna střela na branku, tak vychází z toho, že prostě Slavia držela tu nulu a dokázala odvracet ty ataky Barcelony, ale jinak si myslím, že to bylo opět, co říkali kluci, naprosto skvěle organizovaný výkon na 100%, obětavý výkon, v podstatě radost hlavně na ten zápas koukat. Já si myslím, že pro nezaujatého fanouška ty 2 zápasy, nebo respektive celé působení Slavie v zatím Lize mistrů je parádní i z pohledu nějakého těch výkonů jako celku. Asi kluci to tady řekli, podstatné bylo to, že Slavia teď v té Barceloně gól nedostala, tím pádem podle mě jí to vlastně umožnilo hrát v takovém tom strategickém taktickém módu, kterým rozehrávala i zápas pražský v Edenu. Vlastně takový ty dvě liney za sebou, takový ten elastický blok. Ale v Edenu ten gol dostala a byla teda nucená pořád jako hrát stále aktivněji a riskantněji, až potom teda ve druhé půli to prostě to gradovalo do toho mega rizika heroického, že to opravdu hráli bez zajištění a vzadu to bylo opravdu souboj jeden na jednoho, které teda Hvorka tam úplně zázračně vyhrával a vlastně do téhle fáze se na tom Nou Campu nedostali, jo, tam prostě pořád se dařilo držet tu nulu, takže ten cíl pořád jako byl tam naplňovaný, takže oni nebyli nucený tomu vlastně tu míru rizika zvyšovat. Mě fascinuje na té hře Slávie, že vlastně tam vůbec nezaznamenáte nějaký prvky paniky, jo? Nějakýho děsu prostě třeba z těžkých situací, nebo když je Slávia pod tlakem, oni když je potřeba, prostě tak to hřiště zúžej, stáhnou na třeba na 10 metrů a bylo to, včera to bylo krásně vidět, když je potřeba, prostě tak ho dostáhnou a přesně vědějí ty hráči, co mají na tom hřišti dělat a jak jste říkali, no, prostě ta jejich hra, ten jejich fotbal je velmi organizovaný a proto oni dosahují takových výkonů a teď vlastně i výsledku. Když navážu na tu paniku, fascinuje mě sledovat český tým na Camp Nou, kdy Barcelona na vás naleze a vy stejně budete kombinovat s brankářem, ze stopery a budete se to snažit tu hru nebo ten míč vyvést po zemi, nikoliv, jak naznačil Radek, panicky to prásknout dopředu, když víte, že tam ten útočník vysoký není. Prostě se to snažíte hrát stále svou hrou, hrajete vysoko obranu a hlavně mi přišlo, že Slavia se poučila z toho zápasu, který prožila v Edenu, ať už to byl ten start, který byl i teďka ze strany Barcelony hodně agresivní, viděli jsme zase prvky strašně vysokého pressingu, který potom v podstatě po nějakých 5-10 minutách přečkali, tak i že jak Slavia byla připravena na ty náběhy za obranu, které jsou ze strany Barcelony strašně efektivní a strašně silné.
ono myslím, že to nejde nikdy vynulovat, že by nenastali. I tenhle zápas to naznačil, že Barcelona z toho měla pár šancí, ale myslím, že spoustu z nich, které mohly ještě přijít, dokázala Slavie právě tou přípravou to, že na to ti hráči byli připraveni, že tenhle scénář ala podržím míč a dám ho za obranu se bude opakovat velice často, ať už to byl brankář Ondřej Kolář, který dobře vybíhal, nebo to byla práce zejména Petr Olejnky, který podle mě takhle dobře dozadu jsem ho dlouho neviděl hrát. A celkově ta práce defenzivní v tomhle stylu byla výborná. No se často říká taková fráze, je to v hlavě. takže ta psychika, to nastavení hlavy hraje obrovskou roli. Já bych tady dal do kontrastu ten zápas, který jsme viděli včera, vlastně to sebevědomí, se kterým se tam prezentovala Slavia. Není to tak dávno, co hrála česká reprezentace zápas v anglickém Wembley a tam se z toho prostě úplně teď hledám to zhroutili, to slušné české slovo. No a je prostě teď i v té vlastně pražské odvětě z Anglii nedávno bylo vidět, jak té reprezentaci pomáhají ty hráči Slávě, kteří vlastně na té mezinárodní úrovni tou konfrontací přijmou s těmi nejlepšími hráči světa Evropy. Vlastně to v sebevědomí získali, zjistili, že jsou schopni proti něm hrát a vlastně to ten strach stajemna z té nejistoty odpadává a vlastně i národnímu týmu to hrozně pomohlo. Tahle mezinárodní konfrontace je strašně důležitá, zejména teda, když je ještě úspěšná nebo relativně úspěšná, jako je v případě Slavia. To si myslím, že třeba je možná to ani fanoušci nedocenují, kolik v tomhle ohledu ztrácí Sparta, když už 3 roky nehraje evropské poháry ani Evropskou ligu. I zejména pro ty její mladé hráče, Hloška a další. Je to prostě strašná škoda, že nemají tyhle zápasy, ve kterých by opravdu proti těm evropským týmům mohli hrát. Minulý rok vlastně Plzeň hrála na Realu Madrid a taky, co si vzpomínám, tak jsme ji jako relativně chválili, tam prohráli 2-1 a podala taky sympatický výkon relativně, protože tam měla několik zajímavých věcí v ofenzivě, ale stejně v té mezihře nebyla tak silná jako třeba Slávie. Slávie prostě hrála s Barcelonou v obě ty utkání relativně jako vyrovnaný zápas, což se třeba o Plzni v těch měřeních s Realem Madrid nedalo říct, jo. Takže ten rozdíl opravdu jako v tom pojetí toho fotbalu je obrovský. No, když vlastně si v té krátké době, vlastně to bylo v té samé době před rokem, co Plzeň se střetla s Realem a teď Slávě s Barcelonou, tak jako ten rozdíl mezi těma oběma týmy je fakt velký. No. Co je podle vás cennější, ten vybojovaný bod, anebo fakt, že Slávě dokáže hrát proti takovým gigantům, jako je Inter, Dortmund, Barcelona, v podstatě vyrovnanou partii? No jednoznačně ten způsob hry, tam já vždycky říkám, že nejde úplně o výsledek, ale o to, jakým způsobem se to mužstvo prezentuje a z čeho pak vlastně může vycházet do dalších týdnů a měsíců v tom svém vývoji, takže jako pro mě jako výsledek 0-0 hezký, říkám, ta vychytaná 0 taky, ale prostě ten způsob hry je naprosto zásadní a je víc. Kdyby to bylo 0-0 a Slavia hrála totální beton, tak se vidíme titulky o tom, jak to v podstatě spíš by se mluvilo o tom, proč Barcelona to nedobila tu obranou tvrz, ale tenhle moment se naopak mluví spíš o tom, jak Slavia hrála skvěle, rozhovor s Arsenem Wengerem, který říkal, že něco takového neviděl, takovou fyzickou hru, kdy tam byl rozdíl snad 10-12 kilometrů naběhaných a to, že jenom Arsene Wenger vám řekne v televizním rozhovoru nebo v hodnocení poutkání, že něco takového, takovýhle diametrální rozdíl nikdy neviděl, takhle zkušený manažer to vypovídá za vše, jak vlastně se Slavia prezentuje, jak si buduje tu značku. A je krásný vidět v kontrastu s tím GIFem, nebo s tím videem, kdy Tomáš Sirovátka na losování Ligy mistrů tam kroutí očima, když dostane tu skupinu smrti a teď jsem viděl nějaký komiks, nevím, jestli to bylo v nějakým španělským médiu, kde to je právě zakomponované do toho v návaznosti na to, jak Barcelona nebo ty zápasy ve skutečnosti vypadaly. A když vlastně, jak tady zmínila Radek tu Plzeň přesně, ve Španělsku se prezentovala nějakým výkonem, který tehdy byl
velice kladně vnímán, ale prostě ta odveta, kdy byli lidi hodně namlsaní, potom byl obrovský propad, nebo propad Real Plzeň přejel. Tady vidíme dva zápasy, kdy si člověk říkal, hele, Barcelona se možná z toho poučí, ale oba ty zápasy v podstatě vypadaly dosti podobně. O Slavii ani v jednom neměla, zatím nepřišel takový ten propad, kterého se možná někdo bál, že by najednou Slavii dostala tak bůra a budovaný obraz týmu, který dokáže bojovat i s giganty, se najednou trošku dostane takový ty ranky. Tady naopak Slávě si drží tu linii a ukazuje, že ten tým je strašně vyzrálý. Ono zrovna, jak si teda zmiňoval toho Wengera, ten jeho citát o naběhaných kilometrech, tady zrovna si myslím, to narazilo vlastně na dva extrémy, protože Slávě je tým, který fakt jako maximálně běhá, a Barcelona je takový ten typ týmu vyznávající ještě tu strategii, ať běhá míč, jako to jsou ty manšafty, které to mají postavené na těch opravdu mega individualitách, a vlastně asi bych to viděl model Barcelona a Real Madrid, a jste nejlepší fotbalisti na světě, vemte si míč a nějaké přehrajte, jo. Zatímco si myslím, že Slavia je jedním z takových představitelů toho zjevného trendu těch týmů postavených hráčů, kteří třeba nejsou až tak dobrý, ale prostě jednak je tam ta atletičnost a jednak prostě nějaká týmová strategie, která je úspěšná. A to si myslím, že je přenositelné do Lipska, Salzburku, Linec. To jsou mužstva, která najednou jako vyskočila nahoru a jsou schopná vlastně konkurovat těmhle silným, slavným týmům. Já si myslím, že úplně jako nejvýš na piedestálu tady toho je pořád Liverpool, který hraje tu týmovou strategii, tu atletičnost, a navíc tam má ještě hráče, který umějí skvěle s balónem. A myslím si, že právě tyhle ty týmy typu Real Madrid, Barcelona, co to hrajou jako klasicky, prostě vemte si míč a nějaké přehrajte, začínají mít čím dál větší problémy tady s těma týmama, který vyznávají tu týmovou strategii a tu atletičnost. Naprostý souhlas, co těch Luděk řekl. Mně poslední dobou mně přijde, že ty fotbalové dovednosti slavistických hráčů jsou trošku jakoby trošku snižovaný, že se hodně mluví o té náročnosti, atletičnosti, o tom, že naběhají prostě hromadu kilometrů nejvíc ze všech týmů v lize mistrů, ale mně přijde, že ty hráči prostě všichni rostou právě v těch fotbalových dovednostech, prostě v té jako opravdu v té základní kvalitě. A já když vidím třeba výkony Bořila, když vidím pod Tomášem Štečkou, jsme tady namluvili hromadu hodin, ale když vidím třeba Pítra Olijanku, jak roste, když vidím Kůdelu, Ondřej Kolář, ale jsou i další prostě, kteří jsou vlastně schopní se na tom hřišti v 90% zachovat správně, tak je prostě vidět, že to není jenom o oběhání, o náročném stylu fotbalu, o agresivitě, o padání, o napadání, ale ty kluci prostě mají opravdu jako fakt výraznou fotbalovou kvalitu. No. Vychází to z toho sebevědomí, oni se odváží prostě věcí, které by se třeba před třemi lety neodvážili. Tohle prostě jen vypovídá o tom, jak ve fotbale je důležitá hlava, když se s ní takzvaně nenarodíte s tou silnou psychikou, tak můžete být sebe lepší a prostě v tomhle světě tvrdým biznisu prostě zhoříte. Ale abychom teda, když už mluvíme o té hlavě, tak jak Slavie individuálně roste, tak si pořád myslím, že tam je to B, že ta hlava je i brzdí, zejména teda, co jsme viděli, zatím jsme byli vesměs pozitivní, nebo řekl bych, do téhle doby jsme byli jenom pozitivní, tak se zopakovala ta fáze, co byla i na Barceloně. Teďka to nebylo ve střelbě a tentokrát to bylo v nějaké finálové fázi, kdy tam bylo x přečíslení, které Slávie prostě nedokázala vyřešit, a myslím si, že jak hlavou rostou třeba v kombinaci v nějakém rychlém přechodu, co si dovolí Klička, kdy tam Pítr Olajenka si tam zasekl míč mezi dvouma, tak zároveň s tím si myslím, že pořád jim chybí do té totálního sebevědomí v těžkých zápasech, abyste byli zvyklí hrát na Camp Nou něco, aby tyhle situace, kdy jste kolem vápna, tak abyste v noze, si myslím, že to ti hráči mají, ukazují to v lize v některých zápasech. Ano, Slavie má v té finálovce i v lize čas potíže, ale ne tak výrazné, jak tady v tomhle utkání. Já si třeba pamatuju, tam byl moment, kdy nastoupil Josef Hušbauer a měl tam takový skákavý míč, a myslím, že v lize by to tam napálil, minimálně na branku by to letělo, a teďka to tak promáchl ala okresní přebor, a nechci to myslet nějak jako špatně, ale prostě to byl takový jako kop nekop, kdy jsem si říkal, jo, to je přesně ten moment, kdy najednou si uvědomujete, hraje na Camp Nou, jsem šanci proti Barceloně, už možná nikdy toto nepřijde,
a dostane se vám to do hry. A to si myslím, že u Slavie v tomhle je prostor pořád růst, ne jako o fotbalovým, ale o té hlavě, co tady zmínil Luděk i Radek. Plus teda, co mě ze strany Slavie trošku zaskočilo, jak neefektivní byla u Standarte, kdy se vlastně vypichovalo, že měla více rohových kopů než Barcelona, ale nepamatuju si, že by z toho měla vlastně jediný zakončení nebo jedinou šanci. Všechny ty rohy vlastně skončily nenávratně pryč, ještě z toho často bývaly breaky, plus i Standardky Nikolaje Stančane byly úplně ideální. Takže pokud by něco vypíchl, tak jsou tyhle dvě věci, které mě třeba... ta první ani tolik ne, to si myslím, že ale ty Standardky mě jako vesměs aj zklamaly, jak to vypadalo. Já jsem naťuknul jedno jméno, jsem chtěl navázat, když už trošku kritizujeme, kde by mohly být nějaké rezervy. Tak, aby to nebylo moc sladký, víš. Tak myslím si, rezerva je tam u toho Nika Stanče. Jako, to si myslím, že je hráč opravdu nadstandardní, ten má vlastně tu individuální technickou výbavu jakoby bez debaty, ale myslím si, že by to měl jakoby prokazovat častěji než jednou, dvakrát za zápas. Tam si myslím, že jako je potenciál obrovský ke zlepšení. Asi to může být částečně tím, že ti soupeři o něm jako dobře vědí, tak si ho jako líp kryjou, vědí, že od něj asi největší nebezpečí, že od něj může jít nějaká finálka, ale tam si myslím, že kdyby prostě, chci říct, intenzivnil činnost a vlastně ten standard těch svých výkonů posunul výš, čehož je určitě schopen, tak to může Slávy posunout jako celek. To je fakt, no, že Slávia vlastně Stanča kupovala především kvůli těmhle zápasům a tam, aby vyčníval a byl tím rozdílovým hráčem a prostě zlepšoval ty lidi okolo sebe, to se zatím úplně neděje. Já se ještě vrátím k tomu, co říkal Pavel, to je prostě Slávie v té koncovce nebo ty hráči obecně, tak mají v těchto velkých zápasech, jako dá se tam vypozorovat prostě nějaký blok v té hlavě, jo. Protože když hraješ v lize, tak prostě zakončíš, ani nad tím nějak jako moc nepřemýšlíš, protože víš, že ještě dostaneš další šanci. Slávia si těch příležitostí v naší lize vypracovala spoustu během těch utkání, pak se dostaneš na zápas nebo do zápasu proti Barceloně a chceš to řešit dokonale. Naprosto dokonale, to prostě v té hlavě máš, že jinak prostě nemůžeš dát góla, a takže musíš províst buď dokonalý manévr nebo dokonalou střelu a bez toho prostě se tam asi ke gólu nedostaneš a možná kdyby prostě tohle v hlavě úplně neměli, že to je hrozně těžký, jo. Ale že kdyby tohle třeba hlavě úplně neměli, tak by třeba i v té lize mistrů prostě zakončovali líp a lehčejc, no. Ale to je prostě, to je hrozně. To my se tady o tom jako můžeme bavit, ale myslím si prostě, že tenhle aspekt jako tam určitě hraje roli, no. Prostě najednou 0-0, jsi na Barceloně v šanci a snaží se opravdu to udělat prostě co nejlíp, jak to vůbec jde, no. V lize tenhle jako pocit jako úplně třeba nemáš, no. To vidíš právě naproti tomu ta Barcelona, ty tam mají šanci a Griezmann s Messi ti tam dávají prostě lobánky za obranu, jako v podstatě jakým tím stylem, přesně jak říkal. Nevyjde to teďka, bude další šance za 5 minut. Takový ten přístup, ale hele, mi to vlastně jedno, jestli to dopadne dobře nebo ne. Taková ten nezájem, který je ale vlastně v těch situacích, kdy to máte v noze, strašně pozitivní, protože z toho potom vznikají ty obří šance a nádherný fotbalový akce, protože to moc neřešíte, protože víte, že to nějak tak dopadne. No. Jsou to prostě automatizmy. Jsem rád, že to řekl někdo jiný. Ale ještě tady navážu na Radka. Já si myslím, že jestli u některého hráče jde vidět, že začíná tady tenhle, řekněme blok, nebo tenhle strach, nebo tady tohle hodně přemýšlení, tak překonává, tak mi přijde, že to je Petr Olajinka, který se nebojí jako kličky udělat, řeší to, prostě jde do vápna Barcelony, dělá tam 4 přešlapovačky, dvakrát tomu to nevyjde, stejně to zkusí po třetí, protože u něj to sebevědomí mi přijde, roste enormně. A když vidíme Petra Olajinku z téhle sezóny a Petra Olajinku z minule, kdy se neustále řešilo, byl to dobrý kauf, byly ty miliony dobře investované, tak teďka ukazuje, že mu ten, řekl, evropský fotbalový styl sedí, kdy má víc prostoru, kdy nemusí dobývat obranu, kdy je to rychlejší, fotbalovější, techničtější. A přesně zatímco Niko Stanču to nedokáže zatím prodávat směrem dopředu, kdy on ty taktické úkoly směrem dozadu podle mě zvládá výborně a obětuje se pro ten tým, tak směrem dopředu ten nadstandard za ty peníze zatím nepřináší tak velký, tak Petr Olajinka naopak ukazuje, že ty prachy, do kterých na něho nasypali tehdy, se myslím, že velice, velice, velice brzy vrátí a několikanásobně. Taky se ho všiml i stavitelé nigerijské reprezentace. Jsem čekal, jaký stavitelé, co budou stavit. Moskové. Slavia má zatím v letošní lize mistrů bilanci 2 porážek doma a 2 remíz venku. Vidíš, Radku, nějaký důvod, proč se sešívaným venku daří víc?
Já si myslím, že to je jenom shoda okolností, protože Slávě mohla bodovat i v těch domácích utkáních, jak s Dortmundem, tak s Barcelonou, a to, že se jí to povedlo venku, tak je třeba o to cennější, že ty body získala jako na hřištích soupeřů, ale jak si myslím, že to je fakt jako jenom shoda náhod, protože Slávia se snaží hrát nebo mít ty prostě principy hry postavený stejně doma jako venku, ukazuje to i v lize, a fakt bych v tom jako nehledal nějaký jako hlubší problém. Velkým tématem posledních dvou týdnů bylo zranění Davida Hvorky, kterého nahradil Michal Fridrich. Jak se s tím popasoval, Luďku? Velmi dobře, myslím. Myslím, že tam prospělo to, že vlastně Slavia držela celý zápas ten blok, takže jehož byl jako součástí, že se to nezvrhlo do takových těch leteckých závodů, jako do takových těch orgí, jako byly v Edenu, kde to tam pak Hovorka hrával jeden na jednoho, to si myslím, že by měl asi Fridrich s tím jako větší problémy, ale prostě Slavia udržela formaci a Fridrich byl velmi důležitou součástí toho, měl tam i několik jako velmi dobrých individuálních zákroků, nebo jak to říct, prostě, že ubránil ty nejlepší hráče soupeře, takže zvládnul to teda mimořádně dobře na to, že hrál vlastně takové utkání poprvé. Já si vybavu, to byla druhá, třetí minuta, tam šla průniková přihrávka za obranu, já jsem úplně u televize, když jsem viděl, myslím, že tam Messi tam nabíhal mezi stopery, já jsem úplně u televize udělal, ty vole. Jo, a Fridrich to tam v poslední chvíli zastavil, jo, a to byl, myslím si, pro něj hrozně důležitý moment v tom zápase, že najednou prostě se hned dostal do toho zápasu super věcí, jo, protože z toho mohl být break a asi to si budeme povídat, Messi by asi zavěsil. A takže jako obrovský respekt vůči Fridrichovi a je úplně úžasný, jakým způsobem prostě Slavia se dostala z té prekérní situace po odchodu Gadea a Deliho a já jsem měl takový pocit, že Kudela s Hovorkou, že hráli ještě líp než tady ta africká dvojice. Jo. Takže jako fakt ukazuje se prostě skvělá práce toho realizačního týmu. No. A funguje tam taková nějaká atmosféra týmová, že opravdu jsou všichni v takovém nějakém rauši, nebo jak to jakoby říct týmovým, se to přenáší z těch ostatních na další jednotlivce. Já si vybavuju, bylo Euro 96 v Anglii, tak tam prostě taky nečekaně prostě to fungovalo a teď přišlo ale semifinále proti Francii, ve kterém chybělo snad 6 hráčů, tak tam museli prostě vyběhnout Pavel Novotný, který debutoval v prezentaci prostě v semifinále mistrovství Evropy a hrál tam Karol Rada, já nevím kdo všechno, hráči, kterým prostě měli minimum startů a prostě zahrál jako bozy, protože prostě v tom týmu to nějakým způsobem žilo, jako přeneslo se to z těch hráčů základní sestavy i na ně, takže to tenhle nějaký přenos prostě energie tam funguje určitě teď skvěle ve Slaví. Tak navázal bych i na Luďka, jak zmínil, že by mě zajímal, jak by ten výkon, samozřejmě já se naprosto souhlasím s tím, co řekli kluci Michal Fridrich na to, že v velkou část sezóny prostě proseděl na lavice, tak do toho zápasu vstoupil skvěle a odvedl výborný výkon, ale je tam pro mě to alo, když jsem viděl, on to naznačil moment z konce první půlky, kdy právě ten souboj jeden na jednoho s Messim nastal na půlce a Michal Fridrich tam zůstal vyset a bylo z toho ta spojnice nebo to břevno, kdy najednou. Kdyby ten zápas probíhal jako v Edenu, celkem mě zajímalo, jestli by dokázal Michal Fridrich předvést ten podobný výkon jako David Hovorka. Tím jako nechci ho nějak ten jeho výkon snižovat, bylo to výborné představení. Ale jsem zvědavý, kdyby jako ten zápas vypadal trochu jinak, jestli by dokázal alternovat Hovorku i v té pohyblivé části, i v těch soubojových bodech, i v tom, kdy by dokázal předskakovat Messiho a takhle agresivně vystupovat. To se ale nedozvíme a je to pořád kdyby. To možná uvidíme v jiném zápase na Dortmundu, kdy to bude možná dosti podobné tady v tom smyslu jako předskakování a podobně, ale za tenhle zápas musí jako, myslím, že klobouk dolů. Líbilo se mi tam i kdy bylo tam vidět nějaký taktický prvky, kdy to jsem jako sám jsem zíral, kdy Michal Fridrich najednou z té stoperské linie vyjel, někde se objevil skoro pod hrotem, kdy se stahoval tuším s Messi nebo s někým a Tomáš Souček ho tam zastupoval v té obrané linii. Tohle bylo vidět, jak to zase nějaký takticky promyšlený prvek nebo takticky promyšlený tak od trenéra Trpišovského, kteří ty hráči to plní jako na 100%. Tam, jak třeba Luděk mluvil o tom nastavení toho mužstva, tak právě když došlo k této situaci, že vlastně Messi tam pláchnul Fridrichovi, bylo to těžký prostě pro ně, jako jo, situace, skvělej balón, teď Messi prostě si tam cukne naznačí tělem, prostě pro toho beka to je hrozně složitý, ale v
tu chvíli po tom břevnu, jak mu nikdo nic nevyčítal. Tam bylo krásně vidět, prostě oni automaticky, myslím, že Kovář vlastně to nějak od toho břevna chytil a oni automaticky nezačali hrát žádný výčitky nebo něco, prostě nic. Ale ještě bych řekl, jako, že tam došlo na nějaký pozbudivý slova směrem k Fridrichovi a to je prostě vidět, jak ta Slávie je prostě zdravá, no, v tom směru. A to si myslím, že bylo vidět i v tom domácím zápase v Edenu, jak dostali ten gól prostě asi ve 40. vteřině, nebo já nevím, prostě asi ve 3. minutě, tak vůbec je to prostě, tam nebylo cítit, že by byl nějaký otřes, hráli si jako to svoje, takže prostě nevykolejilo je to z nějakého normálního psychického nastavení, takže ten tým je psychicky silný jako velice. Určitě se shodneme, že mužem zápasu byl brankář Ondřej Kolář. A nejspíš se taky shodneme v tom, že ve Slávii nejspíš dlouho nevydrží. Jaká liga by podle vás byla pro něj nejlepší? Ty jo, tak přiznám se, že nad tím jsem ještě nepřemýšlel. Spíš mám prostě furt v hlavě a v těch raných vzpomínkách, tak ten jeho včerejší výkon. Nevím, já si myslím, že v téhle fazóně, takže může jako víceméně chytat kdekoliv, jo. Takže jestli je nějaká liga, by mu měla být ušitá na míru, tak já bych si hrozně přál, aby třeba pokud by k tomu někdy došlo a měl v Ondru Koláře zájem nějaký tým z Anglie, tak že by se tam snažil nějak plnit dál ten, nebo navázat na ten odkaz českých golmanů, který tam zanechali velkou stopu, takže jako to by se mně líbilo a je to spíš takový jako moje přání, když takto nad tím v rychlosti přemýšlím. Ondřej Kolář v téhle, jak říká Radek, já si myslím, že on by klidně mohl nastoupit za Barcelonu, mohl by nastoupit za Real Madrid a nebylo by to znát. On teďka má takovou jako formu, jakože si dovolíte na Barceloně zasekávačku, sice se vám nepovede, jo, a smrdí to gólíkem, ale vlastně i to, jako i ten fakt, že jste to vůbec zkusil už po několikátý, jenom mluví to, jaké on je pohodě a že tam vychytá takový tutovky. Pro mě, kdyby po něm šáhl teďka kdokoliv, tak to pro mě není vlastně překvapivé, ale známe pozice brankářů, to je to jedno místo, kde ty velké, teďka kdybych se jako přemýšlel o nějakým, kdyby jsme přemýšleli skutečně o velkým týmu, tak těžko hledat úplně jako ideální místo pro něj, protože a asi ligu brankářů je to v tomhle víceméně asi celkem jedno, pokud ten tým hraje, já si myslím, že by mu svědčil ten styl, co hraje Slávě, tedy že je hodně ve hře, že ho využívají, kde právě ten tým bude těžit z toho, že oni nohama mají velice silný a je to prototyp moderního brankáře, kolik mi 25. Takže on má jako u brankáře se to dá stále říct, pořád to nejlepší před sebou. Se přiznám, jsem teda nad tím, v jaké soutěži by mohl chytat, nikdy neuvažoval, ale když teď tady o tom ta debata běží, tak mě napadlo specifičtější v tomhle ohledu, že asi bude opravdu ta Anglie, kde chodí ty golmani do těch vzdušných soubojů, je to tam prostě, bych řekl, takové silovější, tvrdší. Myslím, že úplně zrovna Ondřej Kolář nemá takový ten silový korpus, co zrovna do Anglie by bylo potřeba, asi by se tam musel nějakým způsobem delší čas aklimatizovat, takže spíš bych to viděl na Francii, Německo, Itálie, Španělsko a to už je potom asi jedno. Když ještě se bavíme o Kolářovi, tak jako na něm je naprosto úžasný to čtení hry. To prostě to je úplně jako geniální a to já si myslím, že se to prostě nedá naučit, no, že prostě to je dar, jako samozřejmě se na tom dá pracovat, aby nějaký ty situace prostě čet třeba líp, ale on tohle má úplně úžasný a proto taky si ho Trpišovský vlastně přitáhl z Liberce, protože jako věděl, že tohle v něm je a že on to chce takhle v té Slávi hrát a tak. A neváhá. On proto se spoustě golmanům stává, dělají chybu v tom, že se jako někam cuknou, pak si to rozmyslí, ty přemýšlejí a v ten moment už je to všechno špatně. Ten Kolář prostě do toho jde. A buď to teda se to povede, nebo ne, ale on to ta většinou přičte správně. Ta Slávě může hrát tak, jak hraje, protože on skutečně má tu vizi, že tam by ten míč mohl jít. A to, co řekli kluci, on do toho, i když to třeba vypadá v televizi, a ten jeden moment, myslím, že tam byl Griezmann, říkám, ty bude takový jako 50-50, on tam stejně, a jde tam s kluzem, takže to stejně pojistí, že i kdyby do toho ten Griezmann píchl, tak s největší pravděpodobností to trefí do pupku a letí to pryč, takže, jak říkal Radku, tohle se nenaučíš, to prostě buď máš dáno v genech, nebo to nemáš maximálně, podle mě můžeš, a to se vracíme zpátky k té hlavě, že hlava tě
umožňuje být najednou odvážnější, že víš, hele, tohle si najednou můžu troufnout, nebo tohle si troufnu, to, co bych si třeba, když nejsem v takové formě, takové psychické pohodě, tak do toho najednou přemýšlíš, hele, to je možná velký riziko. On je teďka v takový fazoně, že on si dovolí cokoliv, takže on půjde i do šprajců, kam by jiný brankář třeba nešel, a v tom on si dělá právě, zvyšuje tu značku, nebo zlepšuje svou značku a zvyšuje svou cenu. To na druhou stranu, on, že je jasný, že jako chytá na riziko, nebo chová se jako riskantním způsobem, ale já si nepamatuju, možná v Chenku udělal tenkrát chybu, ne, když tam hrál Slávie, a jak se nebyl nějakou jako jeho jako vyloženou minu, že by z toho Slávie dostala gól, jako stalo se tam, že tam bylo nějaký hazardní počínání, to bylo myslím proti Dortmundu, že v tom prvním utkání, ale prostě vždycky to nějakým způsobem dovede zachránit. No. To z tohohle způsobu hry prostě vyplývá. Tím, jak hraje, tak tomu týmu vlastně umožní to hrát vlastně tak, jak hraje. A takže mu z 95% to pomáhá, a že se někdy z 5% něco nepovede, tak to je prostě riziko podnikání. Kdyby furt jenom stal na lině jako Honza Stejskal prostě, nebo všichni golmani, který Honza Stejskal. To už, no. Honza Stejskal. Prostě se to hraje dneska jinak. Golman jeho typu vlastně plní roli libera, takže celý to umožňuje prostě, aby ten tým blok toho týmu byl vysunutý někde úplně jinak, úplně jiný startovní pozice, ty stopeři pak můžou být mnohem vejš a stlačovat vlastně, takže vytváří to úplně jiný taktický varianty. A přidám ještě k teorii hlavy krásnou ukázku toho, když si vzpomeneme Ondřej Kolář na začátku angažmá ve Slavii s tak fanouškům, kdy fanoušci o něm pochybovali často, je to brankář pro Slávy, nedokáže nás tolik podržet. Připomíná mi to i případ Martina Dubravky, když přišel do Sparty, tak se taky pochybovalo jako, hele, je to vlastně brankář pro Spartu, a najednou vidíme, když jemu se začne dařit, posunul se do Newcastle, je to golman, o kterém se mluví ve spojitosti s PSG a dalšími velkými kluby. Teďka tady máme Ondřeje Koláře, který tak extrémně vyrostl, a není to o tom, že by najednou mu přibyly nějaký schopnosti navíc, jenom se prostě dostal do strašné pohody, skvěle spolupracuje s týmu, naopak zase mu to vrací v tom stylu, jaký hraje, a pro mě jako je to prostě třeba i Martin Dubravka je příklad toho, co, kam by mohl Ondřej Kolář skutečně jít. Když se podíváme ještě na druhou stranu, tady k Barceloně, jak moc Luďku podle tebe domácím scházel zraněný Luis Suárez? Já si osobně myslím, že dost, no, protože mně tam přišlo, že byť jako samozřejmě Fati a Dembele jako ta individuální kvalita tam je, ale mně to přišlo, že si tam jako Messi v tom útoku připadal chvilkama jako osamoceně, když viděl, že to k ničemu nevede, tak se stáhnul pomalu do hlouby pole, odkud si to jako sám rozehrával, ale blbý je, že si to člověk jako nemůže sám sobě přihrát jako z hlouby pole na hrot, takže to tam jako ve chvíli, kdyby tam toho Suáreze měl, tak myslím si, že oni jsou prostě sehraní úplně fascinujícím způsobem. Mnohem líp než všechny ostatní kombinace, které tam jako byly včera k dispozici, včetně teda Griezmana, který ho jako oceňuju v tom ohledu, že jako jeden z mála v té Barceloně jako maká i dozadu, fakt jako hraje na tým, na rozdíl od těch některých, kteří se tam jako procházejí, ale zjevně prostě tu chemii, náběhy s tím, myslím si, že ten Messi s tím Suárezem jsou schopný hrát jako i naslepo, tak nějak instinktivně, a kdyby tam byli oba dva jakoby na tom hřiště, že by to bylo mnohem nebezpečnější, moje teorie. Tak ono, Griezmann, Messi přihrál, teďka nevím, s jakým stylem, ale Messi, myslím, Griezmannovi přihrál 4x, Griezmann, Messi mu jednou za celý zápas, což mluví o tom, že oni, ta chemie, pro mě zatím jako Antoine Griezmann je velký zklamání a opět to potvrdí, zatím si hledá to místo v té Barceloně a zatím ho nenachází, když prostě je vidět, že se snaží, tak to tam nefunguje. Asi Messi mu nepůjčil ve sprchách mejdlo nebo něco takové. Jak jsi, Radku, viděl ten offside Messiho, po kterém následoval neuznaný gól Arturo Vidala? Já jsem to viděl stejně jako VAR. Takže, no, jako bylo to těsný samozřejmě, no, tak já nerozhodoval tam kopačka, nebo co tam rozhodovalo, takže, jako jo, jsou to sporné situace, bylo to správně vyřešený, že vlastně ta akce se dohrála až do konce, tak to má být, a pak prostě došlo k tomuhle rozhodnutí, no, já si myslím, jako, že to nemá cenu nějakým způsobem jako rozporovat, no, jako byl to fakt jako milimetrový offside, ale byl, no. A vyzdvihl bych výkon vlastně sudího celkově, no, ten zápas to bylo
to, jak sudí Oliver Pískal, to bylo jako radost sledovat, kdy tam bylo spoustu momentů, kdy ti hráči spadli, ať už to bylo Olajnka na jedné straně, Barcelona to taky několikrát zkoušela, bylo vidět, jak ten, jako říká rukou, hele, pojď, vůbec žádná. Dělal to jako plynule ta hra, co měl písknout, písknul, jako klobouk dolů před tím, jak ten zápas zvládl, takhle. Tohle je super, když člověk může vlastně o sudí mluvit jenom v pozitivním. Jako u toho offsideu mi trošku jsem si říkal, ale vidíme, co VAR je schopný posoudit v Anglii za offside, tam je pár milimetrů, takže tohle vlastně byl úplně jasný offside, no. Jo, já takovou hmotnou ložku, moje manželka fandí Slávy hodně a ta hned viděla offside, jasně, jo, už je to v reálu, jasný offside, já jsem říkal, já jsem žádný neviděl, co blázníš, no a říkala, vidíš, má oko. Já jsem to říkala. Slávistický šestý smysl. Barcelona není v úplně herní pohodě, jasně, že je to nějak tu remízu, Pavle. Tak jako pokud to chceš hledat, tak to tam najdeš, řekneš, hele, Barcelona není to, co Barcelona bývala. Jo, to prostě není Barcelona, která bývala pod Guardiolou a podobně, ale já si myslím, že to vůbec na tom výkonu nic nesnižuje maximálně. Navíc, když zase zmíním tu statistiku domácích zápasů Barcelony, jako ono, kdybys fakt skutečně chtěl být jako hnidopich, tak řekneš, ne, Real Suárez, Barcelona není v té pohodě. Jako ano, vždycky si něco najdeš. Jak se říká, kdo chce psa být, tak ten si hůl najde a tady to bude platit, ale pro mých očích určitě ne. Barcelona, naopak Barcelona hrála v plný sestavě. Když opomenu to zranění, hrála doma, chtěla jasně vyhrát, takže pro mě tohle vůbec asi není téma. To je jako se ozývaly hlasy, když hrála Slavia na jaře s Chelsea, že Chelsea hrála s náhradníkama, že tam prostě taková rotace hráčů, že tam skoro nikdo, někoho, je velmi obtížný někoho označovat za náhradníka, v Barceloně to samý prostě. Ono je to i součástí samozřejmě té hry, to si jako řekněme otevřeně, že kdyby Barcelona měla špičkovou top formu, tak a asi by bylo velmi pravděpodobnější, že by prostě nějaký ty svoje akce proměnila, ty vždycky kouzlo okamžiku v den D, jak se to sejde, jakou kdo má sílu, náladu, možnosti a po těch 90 minutách se z toho hřiště odejde podle toho, co tam kdo předvedl. Ne, vůbec absolutně to nesnižuje prostě ten výsledek a ten výkon. Barcelona chyběl Suárez, Slávy chyběl Hovorka, ale to je to vlastně jedna Hovorka, hrozně důležitý hráč pro Slávy, takže tohle vůbec jako nemůže být debata. Barcelona nehrála s žádnou juniorkou rozhodně. No a propos, když jsme u juniorky, tak slavistický mládežnický tým do 19 let vyhrál nad výběrem Barcelony 3-2 a v tabulce, pokud se nepletu, třetí. Co říkáte na to tažení týmu Martina Hyského? To je věc velkou epá, teda, no. To si myslím, že vyhrát v téhle kategorii nad Barcelonou, že to si opravdu trenér Hyský a jeho svěřenci zasloužejí velkou pochvalu. Ono už tady, já jsem teda ten zápas neviděl, co se hrál tady, ale Barcelona vyhrála 4-0, ale jako, mám aspoň informace, co jsem mluvil s lidmi, kteří na tom zápase byli, tak vůbec ten výsledek jako neodpovídal k průběhu hry a že Slávě se zasloužila mnohem lepší výsledek, takže neříkám, že mě to nepřekvapilo, to, že Slávě vyhrála na Barceloně, to jako rozhodně a moc a milé, ale určitě ten první výsledek neodpovídal výkonu obou mužstev. Hlavně to skvělý vklad nějak pro ty hráče, zase jak se bavíme o zkušenostech pro A tým, tak tohle zase obrovská zkušenost pro ty mladý kluky, který přechází v podstatě v té kariéře do toho seniorského fotbalu. A to, jak to má Slávě nastavené, že oni hrávají za Bčko a pak jdou hrát takhle mezi dorostenci zase zpátky, to je jině dobře a je vidět, jak rostou. A já jsem teďka, bylo snad před tím zápasem, byl nějak magazín Ligy mistrů, kde právě byl ten příklad Benfica Lisabon, kde tam byli mladí kluci, kteří právě dostali se do finále tady té mládežnické Ligy mistrů a teďka působí v Benfice v základu. A tohle je podle mě cesta pro Slávy tady z těchto mladých. Já to nemám to zmapované, jak ty kluci na tom jsou, protože nesleduju úplně Bčko Slávě, ale pokud tam jsou ti jedinci, tak je podle mě ideální jako čas je brzy zkusit nějak aspoň nějakou minutáž jim třeba, pokud liga bude rozhodnutá velice brzy, zatím to jako napovídá, takže bychom mohli mít jaro ve směru titulu poněkud nudnější, ale uvidíme, nepředbíhejme, tak by bylo super, kdyby tihle kluci třeba začali dostávat nějakou minutáž v tomhle směru jako za Ačko Slávy, klidně, i na nějaký blbej poločas, kdyby byl jasný zápas. Bylo by to super a myslím, že tohle je cesta těch českých klubů, jak v podstatě stále růst, prodat a
nejenom kupovat, ale hledat i tady a Slávě to má jasně nastavené. Myslím si, že tohle jim může strašně pomoct. Borussia v úterý zvítězila po parádním výkonu nad Interem 3-2. Slávě čeká utkání, odvetné utkání s oběma těmito týmy ve skupině. Jak tu situaci vidíte pro Slávy? No, tak pořád tam Slávě tahá za nejkratší konec, že jo, to má jenom 2 body. Tak já si myslím, že asi musí porazit doma Inter Milan. No, jasný, o tom to celý je, jako tam nemá smysl se dívat na nějaký 6. kolo nebo prostě to závěrečný kolo, ale prostě pro Slávy bude zásadní, aby porazila Inter, no a já strašně věřím tomu, že po těch 2 domácích porážkách, takže to zvládne, no já jsem o tom člověče skoro líp přesvědčený. Sadil bys na to? No, jako já nesázím, ale... Ale kdybych ti dal teďka, aby ti je nedám. Ale kdyby si dal 2000, tak jo. Když mě dáš taky, tak já ti to taky vsadím. Ale to je záplat, to je klíč, pokud dneska jako Conte byl dost kritický k vedení, tak... Ale jako Inter oproti tomu prvnímu zápasu strašně zrostl výkonnostně, jako ten tým se sehrál, ty hráči jsou ve větší pohodě, sice včera teda ztratili dvojbrankové vedení v Dortmundu, ale ten tým je obrovsky silný a jako Slávě to nebude mít lehké, ale já jsem taky jako, já jsem vždycky v tomhle směru optimista, takže pro mě by to nebylo tak obří překvapení, kdyby to Slávě doma zvládla a bylo by to hlavně skvělý, protože já si myslím, že Slávě potřebuje hrát v Evropě i na jaře, by to strašně důležitý, protože ti hráči, ty zkušenosti, věřím, že v Evropské lize by mohli klidně dojít daleko, ale bude to strašně, hlavně by to bylo další obrovská reklama, kdyby z té skupiny smrti prolezla ten trpaslík Slávie, kterého si lidi pletou ze Spartou, zejména v zahraničí, ale bylo by to strašně skvělý i pro celkově pro ten jako, i pro ty hráče, aby dál rostli. Je super hlavně, že to, že prostě Slávie je po těch 4 kolech ve hře, jo, což třeba jako nemuselo být, protože vlastně má za sebou dva zápasy s Barcelonou a takže i prostě pro tu náladu na tom stadionu, která tam zase bude úplně úžasná, který pomůžou těm hráčům ještě zvednout tu svoji výkonnost nad hranici nějakých jako vlastních možností, a takže to je hrozně důležitý, no, před tím utkáním. No to, jestli Evropa na jaře bude nebo nebude, si myslím, že hrozně jako klíčová věc, nebo hodně důležitá, která bude mít velký vliv na jakoby zimní nastavení nebo přenastavení Slávie, jestli teda někteří hráči budou odcházet nebo ne, jestli teda budou zužovat kádr, nebo všechny tyhle ty eventuality, jestli se teda bude dohrávat oproti tomu, jenom bude to mít vliv i na ligovou soutěž, jo, kdyby Slávisti hráli, já nevím, třeba 6 zápasů ještě v Evropské lize, tak to taky nějakým způsobem jim sebere další síly vlastně v tom boji o titul. Kdyby měl hrát jenom tu domácí soutěž, tak asi vyhraje o 30 bodů. Tak teď což, to tak vypadá. Což navíc, jako vezmeme v potaz, kdyby fakt to bylo rozhodnutý někdy v půlce jara, jako co ten tým potom, co to tomu týmu jako ve zbytku jara dá nic. To si myslím, že je jako relativně problém, protože Slavě, nechci říct usne na Vavřínek, ale ty hráči se nebudou mít moc jak posunout, což ta Evropská liga byla v tomhle skvělá. Ale to je takový hodně pozitivní pohled, ale já doufám, že to třeba klapne. Tak pojďme od Slávie k národnímu týmu, který nominoval hráče na poslední utkání kvalifikace o Euro a mezi vybranými chybí Patrik Šik, o kterém Lipsko řeklo, že ho ani na sraz kvůli zranění nepustí. Tomu všemu předcházela kauza, kdy Lipsko obvinilo národní tým, že nedodržel smlouvu nebo domluvu, že Šik nemá hrát v přátelském utkání. Reprezentace to odmítla, tak Luďku, nemáš informace, na čí straně byla tehdy vlastně pravda? Tak úplně konkrétní takovou informaci bych mohl říct, ten mluví pravdu a ten ne, tak ne. Já si myslím, že ta pravda bude, jak to tak bývá, někde uprostřed. Já si reprezentační manažer Libor Sionko teď zdůrazňoval tu formulaci, že nikdo oficiálně z Lipska s nikým z vedení české reprezentace nemluvil. Já si dokážu představit a teď opravdu hypotetizuju, že se o tom bavili asi lékaři lipského českého týmu, že o tom mohli nějak debatovat, že třeba tam mohl vzniknout nějaký požadavek nebo nějaký náznak
postavte ho jenom na kvalifikaci, šetřete ho na přátelák. Dokážu si velmi představit, že to mohlo Lipsko vzkazovat přes hráčová agenta například. Co si myslím, že tímhle způsobem asi tyhle ty debaty probíhají. Já si myslím, že vlastně tyhle, že se to trošku jako zveličuje a dělá se z toho jako aféra. Já si myslím, tak takováhle nějaká komunikace prostě neoficiální běží ve spoustě případů, kde prostě nějaký větší nebo menší zdravotní problém je. Tady se to prostě vyhrotilo tím, že Šike se nepletu po druhý přijel ze srazu národního týmu a po druhý přijel zraněnej, což už jako v tom Lipsku asi s ním prostě počítali a trošku je to naštvalo, takže to nějakým způsobem ventilovali. A teď se to dostalo z té vlny komunikace, takové té neformální, do takových těch tiskových prohlášení, které na sebe trošku jako narážejí. Teď už je to jenom taková jakoby dohra toho, v podstatě teď jako podle mě není co řešit, tak Šik je zraněný, za Lipsko nenastupuje, tak jako tečka, no, tak že tam se ještě objevila nějaká věta, že ho jako nepustí na reprezentační sraz, to si myslím už jako nějaký nadbytečný, prostě je ve stavu zraněných, tak asi nemá čas smysl o tom nějak zásadně debatovat směrem k tomuhle srazu. Já taky Luděk to tam nakousl, já bych si dovedl docela představit i to, že právě tam došlo k nějaký komunikaci mezi lékaři národního týmu a mezi lékařem Lipska, a ten mu říct, třeba není úplně 100% zdravý, tak kdybyste třeba to cítil, ho zkuste pošetřit. No teď jde o to, jestli ta komunikace zůstává umístěna lékařského týmu nebo ne, a pak tam jako může dojít k různým debatám, že já nevím, že v Lipsku řekli, hele doktor řekl, já jsem jim to říkal, aby nehráli blablabla, a může prostě z tohohle vzniknout taková aféra, no. Myslím si, že to je jako hlavně hodně zbytečný, možná moc vyhrocený od Lipska, protože vlastně sportovní ředitel Lipska hned vlastně po tom posledním zápase o víkendu tak říkal, že není důvod k nominaci Šika, jo, což si myslím taky, že možná není úplně dobrý prohlášení, že to si prostě mají vykomunikovat Lipsko a národní tým mezi sebou a nedávat takovýhle prohlášení do novin. No. Takže já bych možná jako víc stál na straně český reprezentace. Myslím, že to především od představitelů Lipska jako nebylo úplně košer. No. No, jsou taky v nějaké situaci, fanoušci se říkají, hele, přišla jsem posila, vůbec nehraje, tak oni to tam taky nějak jako ventilují, ale tam si myslím, že je cenný si připomenout vlastně ten zápas se Severním Irskem, do kterého Šik nastupoval v 65. minutě jako náhradník za stavu 3-0 pro soupeře. Takže tam prostě byla, já si dokážu představit, že základní plán byl, že hrát nebude, a teď se to najednou vyvinulo tady do tohohle hrozícího průšvihu, tak ježišmarja, tak Patriku, běž to tam zachránit, no a tam si přitom zase něco utrhnul. Takže stalo se, já si myslím, že jak už tady padlo, mělo by se většina téhle komunikace prostě probíhá, jak si mimo takový ty oficiální prohlášení, a že by si to tam pánové měli nějakým způsobem vyříkat, vykomunikovat mezi sebou a netahat to v vozovkách mezi lidi. Je zase kouzelný, že když řešíme Patrika Šika, tak je tady zase Radek. Vždycky se tady potkáváme jako téma. Vždycky, když jsme řešili přestup s AR potenciálně, kde byl vždycky Radek, tak jsme tady opět v tomhle téma. Já jako v současnost, když už opomenu tady tu roztržku, tak pro Patrika Šika je teďka naprosto klíčové, aby se konečně uzdravil, protože za poslední dva roky toho moc nenahrál, ta značka Patrik Šik spíš jako uvadá, než že by stoupala, a tady ty opakující se zranění, kdy si poděláte kotník dvakrát v řadě, je to prostě není dobrá zpráva, jak pro Lipsko, tak pro něj a taky pro celou reprezentaci, a radši pro mě v mých očích česká reprezentace by měla mít takovou sílu, že ty dva zbylý zápasy prostě zvládne i bez Patrika Šika, i když on je jednou z klíčových postav, a radši se uzdraví a je ready, aby ta kariéra se vzrůstala a potom pomohlo národnímu týmu, než aby šel teďka do rizika zase s kotníkem, s tím, že by se mohl vrátit a bude zase měsíc, dva nebo měsíc bude stát a v Lipsku nedostane šanci. Jako pro mě jako v mých očích je strašně důležitý, aby začal hrávat, aspoň aby sbíral půl hodiny a zabojoval o to místo, než aby to probíhalo jak doteď, kdy za Lipsko odehrál kolik 27 minut a toť vše. A on potřebuje do toho Lipska prostě přestoupit, on jako návrat do AS Řím podle mě není jako cestou. A vlastně nedokážu si představit, kdyby tohle dál pokračovalo, jak to bude dál vypadat, kde může nakonec skončit. Nemůže to zranění ohrozit to uplatnění obce? No tak jako samozřejmě
Patrik Šik bude v Lipsku do konce sezóny, a takže furt tam je jako velký manévrovací prostor k tomu, aby ukázal, co v něm je. Pavel to řekl přesně, pro Šika je teď klíčový, aby byl 100% zdravý, dostal se do nějakého kondičního manka a snažil se prostě prosadit do základní sestavy Lipska. No, já si myslím, že Nagelsmann určitě mu dá prostor časem a je potřeba, aby toho Patrik využil líp než AS Řím, co si budeme povídat. Myslím, že vlastně to, čím jsme tady začali to téma, je pro ně vlastně dobrá zpráva, že jsou v Lipsku jako hodně naštvaní kvůli tomu, že ho nemůžou použít. To znamená, že ho jako chtějí nasadit, že jim to jako není lhostejný. Už teď do něj dali spoustu peněz vlastně za to hostování a tam je potřeba si uvědomit, já teď nemám ty konkrétní sumy v hlavě, ale pokud by za ním doplatili prostě tu opci a získali ho, tak by to byl, myslím si, jednoznačně nejdražší hráč, jakého si kdy jako pořídili, takže to je prostě pro ně hrozně důležitá věc. Zatím jsou nominováni na Kosovo a Bulharsko Zdeněk Ondrášek a Michal Krmenčík. Jak dostatečná náhrada za Patrika Šika to je, Pavle? Tak téma Ondrášek vlastně v posledních dvou zápasech ukázal, že v reprezentaci může být přínosem. Tam jediná nevýhoda je to, že on měsíc nebude hrát. On naposledy hrál teďka 19. října, kdy Dallas vypadl, od té doby stojí, nevím, asi má individuální tréninky, každopádně vypadne z nějakého zápasového rytmu a on myslím, že v těch reprezentačních zápasech těžil z toho, že se dostal do takového toho laufu, kdy mu to tam padalo a on na to navázal. Teďka bude měsíc mimo. Michal Krmenčík asi úplně to není takhle. Michal Krmenčík goly dává, je v podstatě jedničkou v Plzni, bude hrát, takže tam asi je otázka na trenéra Šilhavého, komu bude věřit, ale no, jako Patrik Šik bude chybět, prostě ten hráč jeho typu v české reprezentaci není v podstatě asi v žádné řadě takový takhle vyzrálý technik, hráč s takovým sebevědomým jeden na jednoho a i s Čichem na góly, ale ty soupeři prostě nejsou tak nehratelní, aby to byl neřešitelný problém, takže já si dokážu představit jak Michala Krmenčíka, tak i Zdeňka Ondráška. Jako predikce je určitě taková, že bude chybět Šikova chladnokrevnost. To je jednoznačně, protože ani Zdeněk Ondrášek, byť ho nemám samozřejmě tolik sledovaného v poslední době, ale i Michal Krmenčí, tak přeci jenom oni se v té koncovce chovají trošku živelně a prostě ta chladnokrevnost Šika, kdy on prostě dovede úplně suše uklidit balon do brány, což jsme viděli teď několikrát v těch reprezentačních zápasech, tak ta v tomhle vyhroceném zápase si myslím, že fakt může chybět. Na druhou stranu tyhle kluci, ať Zdeněk Ondrášek nebo Michal Krmenčík, dovedou zase tou svojí rvavostí, což vlastně zase mají mnohem větší nebo intenzivnější než třeba Patrik Šik, tak dovedou se v těchto zápasech taky prosadit. Jo. Takže všechno má jako pro a proti a já jsem zvědavý, no, jak se Jaroslav Šilhavý rozhodne, protože ten předchozí sraz určitě dal velký karty do ruky Zdeňkovi Ondráškovi. Zase na druhou stranu Michal Krmenčík bude v domácím prostředí, prostě tu arénu zná, jsou to takový detaily, ale může to být taky jako poměrně důležitý faktor k tomu, aby Šilhavý prostě přemýšlel o tom, že postaví Krmenčíka. No, navíc tam je ta rozehranost, že jo, Krmenčík se zvedá, začíná dávat góly prakticky pravidelně v každém utkání a těžká volba. Uvidíme, co teď ještě Krmenčík předvede, ještě je to jednoligové utkání, ale myslím si, že když to proběhne všechno tak nějak standardně, já bych si skoro tipnul nic proti Zdeňku Ondráškovi, abych to viděl 90-10 na Krmenčíka. Ze všech důvodů, které tu padly, a zejména teda z toho, že fakt jako několik týdnů neměl zápasové zatížení, což je vada prostě dosti podstatná. Trenér o tom mluvil, že absolvoval ještě tam prostě po sezóně, měli tréninky v Dallasu a teď, že se týden připravuje s Vislou Krakov, ale prostě ten zápasový rytmus tam vypadne, to si myslím, že jako na střídání asi ideální, si myslím. V nominaci mezi gólmany figuruje taky slavistická zeď Ondřej Kolář. Myslíte si, že nenastal teď čas při té jeho superformě ho využít? Myslím si, že ne. A myslím si to z toho důvodu, že národní tým hraje trošku jiným stylem než Slávě. A navíc je zvyklá na Tomáše Vacíka, na tu komunikaci prostě s těma obráncema a myslím si, že asi nemá smysl, byť vidíme prostě výkony Ondřeje Koláře, ale nemá smysl do toho šáhat v takhle důležitém zápase a myslím si, že je úplně 100%, že nastoupí Tomáš Vaclík, takže jako
Nějak bych do toho asi nevrtal. No. Navíc Tomáš Vaclík má taky solidní formu, takže jako je krása řešit vlastně tuhle problematiku. A tak ono je to takový dlouhodobý trend, česká brankářská škola nebo český brankoviště. Tam vlastně je to takový jako příjemný řešení, kdo by měl stát mezi třema tyčama už dlouhodobě. Takže. Ale jak říká Radek, to tam asi není golman, pokud vám nedělá nějaký mindy, tak není důvod do toho sahat. Tak souhlas. Pokud bude Tomáš Vaclík zdravotně v pořádku, tak si myslím, že by byla chyba tam vnášet nějaký zmatek. Myslím si, že Jaroslav Šilhavý není ten typ, který by vnášel prostě nějakou nepohodu a něco takového do týmu, narušilo by to hierarchii v týmu, souhru sobránci a všechno. Takže já si myslím, že v ideální scénáři je, když teď s Tomášem Vaclíkem postoupíme na Euro a na jaře se může Ondřej Kolář v přípravných zápasech vyzkoušet. Už dresu AC Milan. Když se podíváte obecně na ten výčet hráčů české reprezentace, má Jaroslav Šilhavý aktuálně to nejlepší, co má k dispozici? Myslím si, že jo, jakože aby jsme mluvili o jednom jménu, který není v nominaci, tak mě žádný nenapadá. Já si myslím, že Jaroslav Šilhavý si vytvořil takovou tu skupinu hráčů, kterým věří, a jsem zvědavý, koho donominuje, protože tam včera na té tiskové konferenci tak říkal, že k tomu má blízko jeden ze spartianských hráčů, takže tam buď Libor Kozák do útoku, nebo Michal Trávník jako středový hráč. A tak to mě třeba zajímá v tuhle chvíli, jakým způsobem to dopadne, ale jinak s tou nominací úplně 100% souhlasím. Tam fakt nevidím nikoho, jako kdo by tam měl být a není. Jediní mezi náhradníky jako chybí Aleš Matiu minimálně, jako který hrává pravidelně za Breši. Já teda nevím, jak úplně nesledu Breši, jak hrává, někdo bude vědět víc, ale jako hráč, který pravidelně nastupuje v sérii, a tak bych ho čekal teda alespoň mezi náhradníky, když si projedeme ten seznam náhradníků. Tak když už všechno mezi těmi náhradníky, kde kdo. No přesně tak, jako když jsou mezi nimi někteří hráči, kteří rozhodně reprezentační formu nemají. A nevím, co se tam stalo mezi trenérem a Alešem Matějem, nebo jestli tam něco takového je, ale zatím mi přijde tahle cesta jako dost ignorovaná. Netuším proč, ale jako pokud bych měl hledat jako jedno jméno, tak je to asi on, jinak mě taky rovněž nikdo asi nenapadá úplně kdo, že bych si řekl, jo, ten to vytrhne. Já si myslím, že teď jsme v takové fázi, že vlastně ta kvalifikace jde do nějakého finiše. V té kvalifikaci se vygenerovala nějaká skupina hráčů, která to vlastně celý absolvovala, takže teď tam do toho vnášet nějaký prvky jakoby na divoko někoho zvenčí, kdo tam nikdy nebyl a není úplně jasný, že by někde dával 3 góly každý týden, tak někdo takový neexistuje. Takže myslím si, že opravdu čas, jsme to tady naťukli s tím gólmanem, čas na takovéhle nějaké experimenty přijde opravdu na jaře. David celké to furt nepodepsal. Takže. To poslední utkání v Kosovu moc zapamatování hodné nebylo. Co tentokrát musí Češi dělat jinak, aby uspěli? Všechno. Já si myslím, že po tom zápase byla dost výrazná kritika na nasazení, rychlost, nějaké zakončení. Nějaká, řekl bych, tehdy to vypadalo, že ten tým je jako nemotivovaný, ale to asi to ne. Ale prostě do toho zápasu tehdy jak nedokázal se asi takzvaně ideálně zažrat takovéhle. Tomhle vidím jako hlavní rozdíl. A já si myslím, že Češi teďka mají před sebou jasně nastavený nebo před sebou jasně vyložený karty, co musí udělat, a že jim stačí doma vyhrát a je hotovo. Takže po tom dobrém vystoupení proti Anglii se úplně nabízí, tak to ne dehonestovat, ale naopak navázat na to, v podstatě to dorazit tu skupinu a postoupit na to Euro. Je to úplně jednoduchý, je to o přístupu toho týmu. Myslím si, že máme lepší národní tým než Kosovo, byť Kosovo teď bude silnější, protože tam bude mít hráče, kteří v tom prvním utkání nemohli hrát z důvodu zranění. Takže jako samozřejmě pozor na ně, navíc budou obrovsky motivovaní, protože prostě pro ně to je oblékat dres národního týmu je obrovská čest a oni si toho považují ještě mnohem víc než my, no, ale říkám, je to o přístupu, protože tak, jak se mužstvo prezentovalo v Kosovu, tak prostě to
to bylo neomluvitelné a nesmí se to prostě už jako nikdy stát, no víc se to asi třeba nikdy stane, ale to, co tam prostě Češi předvedli, bylo strašně, strašně málo a tak já věřím, že si všichni uvědomí, jako o co půjde příští čtvrtek a že k tomu všichni přistoupí 100%. No a je prostě vidět, že když tohle pochopí, tak jsou schopní hrát slušný zápasy s týmem typu Anglie. Navíc Jaroslav Šilhavý se teďka může opřít skutečně o ve formě hrající kostru Slávie plus Alex, která začíná hrát pravidelně ve Spartaku. A ten tým je teďka, bych řekl, i v celkově. Vladimír Darida se mu rovněž daří, takže ten tým je jako ta kostra, to jádro je skutečně teďka, bych řekl, ve formě, respektive pravidelně nastupuje. Takže myslím, že tam není těch překážek mimo, když odečtu zranění Patrika Šika, které je hold bolavé, ale jinak ten tým by měl být ideálně připravený na to, aby to Kosovo porazil. Navíc, jak zmínil Radek, hraje v Plzni, kde si myslím, že by tím, že se tam hraje po nějakém delším čase, mělo být plno, mělo by být snad solidní atmosféra, protože co fanoušek chce víc, než vidět tým, který postoupí na Euro, takže já doufám, že se nedočkáme nějakých jako politických excesů a naopak to skončí jako skutečně dobrým fanděním, ne mrtvou atmosférou, ale dobrým fanděním a pak radostí. No. Jsem chtěl říct, že je důležité, aby se ten tým nenechal nějak jako vykolejit něčím, nějakým excesem nebo nějakým třeba nešťastně inkasovaným gólem. A i se teda mluví o tom, co se tam jako má dít v hledišti, že se údajně mají spojovat hooligans prostě z několika českých klubů, kteří strašně milují Srbsko a chtějí ho tam podpořit jako v neprospěch Kosova. Se předpokládá, že asi nějací fanoušci z Kosova dorazí, tak aby tam prostě, pokud by tam byla nějaká nervozita nebo nedej bože nějaké půtky nebo něco takového v hledišti, tak si myslím, že to českému týmu může jenom a jenom uškodit, tak bych možná apeloval teda na pány, aby jako samozřejmě si každý prezentuje svoje politické názory, jak chce, aby tam jako zůstal ten fotbal tím hlavním. Jasná otázka na závěr tohoto bloku. Postoupí český tým na Euro a pokud ano, bude to už po Kosovu nebo až po Bulharsku? Berte to jako s nadsázkou, jo? Ale jelikož letím do Bulharska, kde se bude hrát před prázdnýma tribunama, kde budu sám, a tak bych se docela přál, aby se rozhodoval v Bulharsku, aby ten zápas jako k něčemu vypadal. Teďka někdo kroutí oči, jak asi šprňar sobec za vlasti zrád. Ale ne, samozřejmě si přeju, aby to český tým zvládnul. Tak v Bulharsku to je taková Sofína volba v podstatě. Aby to, nebo ne, v Kosovo, je to český tým zvládnul doma s Kosovem a aby lidi prostě mohli ostavit postup na mistrovství Evropy. No. Myslím, že by to bylo fajn. Výhra rovná se postup, jestli se nepletu, jakýkoliv další nějaký oddalování může vnést prostě do toho nějakou nervozitu a zmatky. A vlastně, když už se postoupí s tím, kdyby se podařilo postoupit po vítězství s Kosovem, tak už vlastně to Bulharsko může být součástí té přípravy na to Euro. Může chytat ten Ondra Kolář například. Navíc hraje se v Plzni, takže jako tam se dobře oslavuje dobrým pivem, takže si myslím, že lepší místo tak jako v tomhle směru jako není, takže pokud teda nedostanete něco horšího, ale jako v pohodě. Na ligu se vrhneme opět po víkendu, takže v závěru dnešního dílu využijeme, Luďku, tvůj rozhovor na webu Seznam zprávy s agentem Pavlem Paskou. Pan Paska v něm mimo jiné řekl, že v zimě Tomáš Souček nikam nepůjde. Tak myslíš, že tenhle ortodoxní názor je správný? Tvářil se u toho jako poměrně suverénně. Říkal, že je na tom dohoda s panem Tvrdíkem. Chápal jsem to tak, že i s hráčem. Tam byla teda zajímavá věc, že když se na to Tomáše Součka ptali na předzápasové tiskové konferenci v Barceloně, tak tomu jako úplně nepřitakl, on se k tomu v podstatě nevyjádřil, on řekl, že teď prostě běží sezóna, zápasy se Slávě a reprezentace a že všechno další prostě bude případně řešit v zimě. Jsem tam jako tak trochu cítil, jestli tam jako nechává on teda nějakou rezervu nebo něco takového, ale
Záleží prostě na spoustě věcí, tak jako otázka, jestli to máme brát teda jako hotovou věc, že v zimě neodejde, já to tak teda spíš beru, i když se častokrát stane, že se něco dlouhodobě prezentuje a pak je najednou během 24 hodin všechno jinak, to se jako asi těžko dá vyloučit, fotbal, ve fotbale se věci někdy mění opravdu jako mega bytě. Myslím si, že jako hodně záleží na tom, jestli to mám na to nahlížet ze Součkova pohledu jeho další jakoby kariéry, tak si myslím, že je taky důležitý, jestli teda Slávě bude hrát na jaře Evropu, aby tam teda pro ně byly nějaké zajímavé zápasy. Obecně platí, že to Mercato, ten velký přestupový trh opravdu jako běží v létě. Takže ty zimní měsíce můžou být někdy komplikované na přestup i s ohledem tím, že on se někde může ještě trochu rozhlížet a než se dorozhledne, tak tady bude ta euro, na kterém ho to třeba teoreticky může přibrzdit. Těžko opravdu dneska tady z téhle židle soudit dobře, špatně. Je to na těch pánech, kteří a hlavně na Tomáši Součkovi doufejme. Jak si svoji kariéru napřímí, je mu nějakých 25, jestli se nepletu. Takže čas je tak akorát, aby se někam přesídlil, jestli teď nebo za půl roku už je si myslím relativně detail. Ty jsi byl, Pavle, poměrně velkým kritikem toho, že Tomáš Souček zůstává ve Slávii. Jak na to nahlížíš teď? Ty mě maluješ terč na záda, Ondřej, ty jo. Na mě budou lítat oštěpy. Ne, já si myslím, že to, co řekl Luděk, zima je totiž tomhle strašně zrádná, ono může přijít strašně lákavé laso, ale potom tam budete půl roku sedět, takže jako tohle bude pro Tomáše Součka, to bude strašně klíčový krok v kariéře, takže je důležité promyslet, jak mocně ten trenér chce, jak ten tým hraje, jakou roli bych v tom týmu měl, takže i kdyby třeba přiletělo nějaký fakt skvělé laso, tak je asi lepší možná i to půl roku vydržet v tomhle případě, ale je tam to B, ono by bylo zase pro Tomáš Součka, aby čtvrt roku hrál zápasy o ničem, kdyby liga byla rozhodnutá, jako je tam spoustu jako proměných, které bude potřeba zvážit, ono skutečně může přijít jako nabídka v zimě, je tam výkupní klauzule 15 milionů euro, takže pokud to někdo složí, tak už je to pak jako diskuze agent Tomáš Souček klub, když přijdou dobré podmínky, tak pro mě proč ne v zimě, pokud skutečně ten tým bude mít jasnou vizi, kam Tomáš Součka chce dát a nabídne mu adekvátní místo a prostor, tak proč ne v zimě. A není to tak tradiční ty velké přestupy v tomhle období, ale proč ne, ale jak říkám, musí ty podmínky být stanovené. No, já jako když se vrátím k tomu terči na zádech, jo, tak já jsem třeba taky byl pro to, aby Tomáš Souček přestoupil a myslím, že i tady v podcastu u vás, tak jsem to říkal a myslím, že jsem mluvil dokonce i o tom, že mě u Tomáše chybí takový ten větší hlad odejít ven a prostě tu svoji kariéru ještě zvednout a poměrně výraznějc. Zase jako v tu chvíli nikdo nemohl předpokládat, že Slávě byl v lize mistrů, nebo nemohl předpokládat, ale že se bude prezentovat takovýmhle fotbalem, že Tomáši Součkovi vydrží taková fazona, kterou měl vlastně v minulý sezóně. Jo, takže teď se to třeba jeví jako dobrý krok. No. Každopádně já si myslím, že čím dřív Tomáš Souček odejde a teď už se dá říct, že odejde do opravdu dobrýho klubu, takže tím líp pro něj. No. Já si myslím, jako, že nějak na sílu zůstává ve Slávě, je to samozřejmě hezký, protože tam má fantastické podmínky, je nejdražším ligovým hráčem a chodí mu jako krásná výplata, je doma, to je všechno hezký, ale prostě myslím si, že ta touha hrát za hranicem a v nějakým top klubu a vlastně hrát taky ligu mistrů nebo prostě být fakt na špici, tak by u něj měla jako zvítězit. No. A jestliže v současné chvíli představitelé Slávy mluví, nebo i Pavel Paska mluví o tom, že Tomáš Souček nikam neodejde, tak jako jo, je to samozřejmě fajn názor pro fanoušky, ale pokud přijde v zimě prostě nějaká bombastická nabídka, tak jako nevěřím tomu, že Slávě řekne, že ne. Jako jo, i vzhledem k tomu, že furt se řeší nějaká finanční stránka Slávy, jakým způsobem tečou do ní peníze z Číny nebo netečou. Jo, spíš to jako vypadá, že úplně
úplně ne, tak jak si to představovali, a takže třeba jako i tohle oni budou zvažovat, no, tak co si vzpomínám, Jaroslav Tvrdík říkal před sezónou, že nikoho nepustí, navíc nakonec odešlo na 5-6 hráčů, že jo, takže to se prostě bude to mít nějaký vývoj a uvidí se prostě, k čemu to dospěje. No. Byli uličníci i hrdinové. Jako takhle za mě musí odejít, buď teď nebo na konci sezóny. To, co bylo na seznamu vlastně v Luďkově rozhovor, kdy tam pan Paska říkal ještě něco, no buď se v létě domluví, anebo vlastně klidně může zůstat ve Slavii, ve vší úctě a vlastně ve vší jako úctě k tomu, jak Slavie hraje, a ve vší úctě, že v Lize mistrů může třeba předvádět tyhle víkendy i nadále, tak prostě Tomáš Souček musí jít dál, protože přijde Oscar, já si myslím, že bude to šance pro mladé zabojovat o tu pozici a prostě musí se ten koloběh točit dál, to prostě není cesta pro český klub v současnosti takzvaně sedět na tom, na kameni. Vidíme to, zase se můžeme vrátit, když jsem to napíchl, nebo narazil na to. To řekl je hoda, abyste věděl, kdo má ten terč. Klidně tu Benfiku, kdy oni jsou schopni prodat Joao Felipeho, nejlepší vlastně úplně super talent, kluka, který by tam mohl 5 let hrát a mohl by se zlepšovat, tak ho stejně prodají do Atletika Madrid, protože ví, že na to naváží nějaký další hráči z juniorky, další hráči mladé, které přivedou. Je to ten koloběh, který pomůže celému vlastně portugalskému fotbalu, protože koupí zase třeba někoho z menšího klubu, ten dostane peníze, takže takhle se to vlastně točí celá ta ekonomika té ligy, plus zapojíte mladé, takže... Ale zase můžeme tady bavit se o těch různých, pořád to bude platit strašně štěstí, o čemž mluví, když čteme rozhovory nějaké obsáhlejší s hráči, vždycky je to o štěstí ten přestup. Musíte najít správnou chvíli, správného trenéra, správné rozpoložení týmu, trefit správnou formu, dobré parťáky a... Dobře začít. Tak, idea. Prostě tohle je taková ta jako věc, o které už nikdy... Ať můžete si to analyzovat, ten přestup sebe víc, tak je tam věc, o které nikdy asi nerozhodnete a bude toto takzvané štěstíčko, který buď klapne nebo ne. Pavel Paska řekl, že pokud Souček odejde, tak to bude jedině do nějakého top klubu. Tak naznačil třeba Luďku aspoň lokaci? Ne, nemluvil on, ale zdůraznil, že to rozhodně nebude do žádné exotické země. Tam víme, že tam byly nějaké nabídky z Ruska, kam se teda Součkovi nechtělo. A když ještě zdůraznilo to, co exotická země, tak mě tak ještě před očima vytanula Čína. Jsem si jako dokázal představit, že by tam možná nějaké takovéhle tendence mohly být, ale zjevně nic takového nehrozí, nebo hráč a jeho agent nehodlají nic takového připustit. Takže já bych ho tak jako to viděl do Itálie, ale to je můj takový tajný typ. Tak asi by to možná i trošku sedělo k Pavlu Paskovi, který má do Itálie hodně blízko, stejně tak do Německa. Takže, no ale jako úplně třeba, že bych jako řekl, že já nevím, Souček se hodí do italské ligy nebo do Bundesliga nebo do Anglie, asi ne. Jako tam myslím, že půjde o to, aby šel do klubu, který ho opravdu chce a který prostě hraje stylem, že bude si jistý, že ho dovede Tomáše Součka adekvátně využít. No. Takže to si myslím, jako, že je klíčové, že tohle prostě bude hrát. Myslím si, jako, že zásadní roli, a myslím, že Pavel Paska i o těchto věcech právě jako hodně přemýšlí a že to nebude prostě jenom dodá nejvyšší nabídku. A provizi. Pokud by se ta výstupní klauzule navyšovala, jak řekl Jaroslav Tvrdík, nerozilo by tam přece jenom to, že by o Součka měly kluby menší zájem? No to už je potom na Součkově, jestli takovou nějakou smlouvu podepíše, že tam jako předpokládám, že by to musel být zase nějaký dodatek, který by, pokud by se navyšovala výstupní klauzule, tak by to asi mělo logicky znamenat, že by se mělo taky navýšit plat nebo nějakým způsobem, že by mu to mělo Slavě saturovat, takže to asi záleží na Tomášovi, jestli aby se jako nezavřel trošku do zlaté klece, pokud jako opravdu chce z ní se přesunout někam jinam. Protože zvyšovat to z 15, to už znamená na 17 nebo na 20 a to už jsou jako poměrně docela velký peníze. Pořád se přestupuje, samozřejmě fanoušci to nebudou slyšet rádi, a pořád se přestupuje z České ligy. Pořád to nejde. A Česká liga, kdy byl nějaký velký přestup mimo jako z České ligy ven, nebyl něco takového. Takže tohle je taky jako věc, která pro ty, řekněme, top kluby, o kterých se mluví, je něco, co do toho musí počítat. Pořád se přestupuje se soutěže, kde není tolik těžkých zápasů, a ta investice je podle mě v tomhle směru pro některých očích může být riziková, takže
nebo rizikovější než jiné, některé jiné soutěže, tudíž já si myslím, že zase šroubovat tu CEDU do nekonečna, aby to nebyly takové ty velké oči, které nakonec skončí jako pro to hráče tím, že pak budou přicházet jenom ty exotické nabídky a ty nabídky, kde by třeba jako se reálně mohl uplatnit, najednou kvůli té ceně nepřijdou, protože si ten tým řekne, hele, to už je pro nás prostě moc. Tak ono potom hypoteticky může nastat situace, kdy přijde třeba nabídka těch, já nevím, 15 a když bude výstupní klauzule 20, tak tam jako dojde jo. k té dohodě, no. Že tam vlastně ta Slavia pak nebude držet na sílu, to může to mít vlastně takovou jenom marketingovou hodnotu, řekněme. Uvidíme, bude hodně záležet na Tomášových výkonech, samozřejmě případně i na Euru, že jo. Doufejme teda, že se tam objeví, že nebudeme hrát v Baku ještě taky někde, aby ten zápas někdo viděl. Promiň, teď, že ti to skáču, ale on je jako zajímavý i ten Součkův plát, jo, tak jako on, že tady bere přes 4 miliony měsíčně, lidi, kdo tohle bude vědět, určitě líp než já, ten se v těch číslech pohybuje a má je v hlavě mnohem víc, ale okolik třeba může dostat venku, okolik, já nevím, když řeknu milionů víc, než má třeba ve Slávě, že ten plat už je obrovský tady, že? Mluví se tak o ročním příjmu 50 milionů korun, no, tak teď ještě s tou ligou mistrů a to si myslím, že se to jako může našlehat, no, takže samozřejmě, když pojede do Juventusu, tak tam mu asi dají víc, jasně, ale někde v nějaký pop... Florencí, nevím, to už je ten plat je opravdu hodně vysoký. Tak jo, to je z dnešního Fotbal Focus podcastu všechno. Luďku, Radku a Pavle, moc krát díky za vaše komentáře a postřehy. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Ondra, bylo radostí sdílet s tebou tenhle prostor. Napodobně. A díky taky vám, že nás posloucháte. Další díl natáčíme příští úterý a do té doby tradičně připomínám naše adresy, tedy fotbalfokus.cz, čtsport.cz a všechny podcasty jsou taky na Spotify, Soundcloudu, v iTunes i na YouTube. Tak se mějte hezky.